Úvodní ročník školy hokejových talentů zakončil speciální kemp na Kladně. Toho se mohly zúčastnit děti z celé republiky, pakliže splnili challenge na sociálních sítích projektu. Unikátnost tohoto projektu spočívá v tom, že se zaměřuje na komplexně na hokejové prostředí. Vzděláváme trenéry, pracujeme s dětmi, pomáháme hokejovým klubům a samozřejmě i rodičům. Na kladenském zimáku se nakonec sešlo na 70 dětí. Přijeli nejen z opačné strany republiky, ale také ze zahraničí. Na kemp do Kladna jsme přijeli ze Šumperka. I'm from Zurich. Z Rychvaldu. Na kemp do Kladna jsme přijeli z Vrchlabí. Já jsem přijel z Kopřivnice. Speciální kemp se nemohl obejít bez speciálních hostů. Mezi dětmi se tak objevil jeden z nejlepších hráčů historie a zároveň hlavní ambasador školy hokejových talentů Jaromír Jágr. Snažíme se, aby tady v té škole byla většina cvičení, která dopomohla mě k tomu, kam jsem se dostal, nebo který pořád ještě stále dělám, aby jsem se udržoval. Jo. A věřím, že jsou to cvičení, který dopomůžou tím dětem, aby byli kvalitnější a možná to v budoucnu někam dotáhli. Takže takový to k obrazu mému. Na ledě předával mladým talentům své zkušenosti také hráč s tisícovkou odehraných zápasů v NHL a bývalý kapitán české hokejové reprezentace Tomáš Plekanec. Já si vzpomínám jako dítě, když jsem viděl hráče tady na Kladně a chodili na tréninky nebo občas tam někdo přišel, tak já si to pamatuju vlastně do dneška, což třeba ty děti budou mít úplně stejně a vzpomenou si na to, když potom budu hrát někde veš, že s nima nějaký hokejista byl, takže si myslím, že to je pro ně hrozně důležitý a samozřejmě dostat ty trenéry těm malým dětem, ty, co to hráli, tak je samozřejmě nejideálnější varianta a snad se to bude zlepšovat a ty hráči to budou chtít posouvat. A přišel také Adam Kubík, nejlepší střelec kladenského extraligového Ačka. Program trval bezmála 6 hodin. Vedle tréninku na ledě zahrnoval i zajímavé přednášky s odborníky školy hokejových talentů a spoustu zábavy. Tu si užila také parta dětí z dětského domova Žatec. Byl jsem milé překvapený, jak jsou ty děti šikovný. A jestli to bylo děti ze Slanýho, z Neratovic a z Benátek. Opravdu jsou šikovný na to, jak jsou mladí, 7-8 let. Opravdu i ten jejich pohyb. Jo. Spousta těch dětí si myslím, že je výkonnostně lepších než na ten svůj věk.